Prověřte svoje znalosti o krasobruslední a vyhrajte hodnotné ceny. V jakém roce získal Tomáš Werner titul mistra Evropy? Za A 2008, za B 2011. Své odpovědi posílejte ve tvaru CT4 mezera A nebo B na telefonní číslo 906 06 09. Tři výherci získají sadu sportovního oblečení od sponzora pořadu. Více najdete na webu www.sportživě.cz.